Pokud chcete, aby měli uživatelé k dispozici možnost vytvářet sdílené disky a pracovat s nimi, tak velice pravděpodobně to musíte nejprve nastavit. Je to v klasické administrátorské konzoli, aplikace, nastavení služby disk a dokumenty. A tady je nastavení sdílení. A je to trošičku takové jako krkolomné. V podstatě jde o to, že tady je možnost zabránit uživatelům vytvářet nové sdílené disky. Tak stačí tuto možnost vypnout. Potom můžete si dál i nastavit, kdo všechno třeba mimo doménu nebo z jakých domén může k těm diskům přistupovat a co všechno mohou dělat ti uživatelé. Ale klíčová je tady ta první volba.